I think I'm Big Meech, Larry Hoover, whipping work. Mafiáni. Spousta z vás si myslí, že jste, ale nejste. Nechápu vás, o co vám jde, vy rádoby. Necením vás, nejste G's, jste děti ne. Serte na to, nemá to cenu, nikdy nebudete. Je velký rozdíl mezi wannabes a mezi. Každý den potkám nejmíň 1000 rádoby. Vidím jejich pohledy, chtějí být tvrdý, ale nejsou. Když jde do tvůjho, jsou posraný, koupím jim Pampers. Jste jak Leo a Ivanhoe, ne, vy nejste. Fox, květák, Ty píčo, new level, Ghost Rider. Ghost Rider. Člověku takhle vyběr, tak řetě si to třeba stačí. Vidět Ghost Ridera, vole. Kdy ti přijede ta motorka, vole. Ale večer, vole. A řetěz. To nemám. Mám cigára místo toho. Kdy ti začne hořet hlava. Nebo asi čak. To už fucking Ghost Rider. Fucking jezdecké boty. Ghost Rider? Boty. Ghost Rider? Ghost Rider? Boty. Ghost Rider? To bylo na Facebooku, ty jebe. Ghost Rider? Ghost Rider? Boty? Ghost Rider? Bera, Ghost Rider? Na to štábletové, jak žere. Kuře. Mazec. Liška, květoň, liška, květoň, liška, květoň, liška, květoň, liška, květoň. Ghost Rider. Tyhle, ty parta, tyhle. No. Přidej, běž. To je stěž, běž, Foresty! Bareši, to jsi to posral. Jakuby. Jsi měl zdrhat a nezastavovat se, vole. A myslím, že chytil křeč, ty vole. Já nevím. Byl vám jenom jeden. Co prosím? Jdem na exkurzi. Poskoč si, má tě možná pustí. Je parád. Nebo musíš klepat, ona tě pak vyhodí. Ona. To musíš mlátit něčím. Soudružka, paní učitelka. Venca. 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 Ghost Rider. Co furt ještě natáčíš? Ghost. Proužek. Kapitán Teplák. Kapitán Teplák. Kapitán Teplák. To je sakra. Asi ho cílá. Jsou kuchařčišní. Jsou nějaký ty, ne? Vzadu Demáňa, vole. To je ten klub slunečních brýlí. To je ještě paté. Klub slunečního města, vole. Dáme na to Jaggy, vole, to bych dal na Facebooku. No, Magorez mi to poslental, vole.